Takže doufám, že mě slyšet. Si jo, tak dejte like. Každopádně ahoj všem. A dobrý večer u vašeho pravidelného týdenníku o elektromobilitě a technologiích. Takže všechno nám snad běží. Snad mě slyšíte tady zkoušíme systém. Martine, děkuji moc za podporu, pravidelný. Koncesionářský psychopoplatek, díky moc. A Michal, nazdár, Dušan, čau. Štefan, ahoj všem, zvuk OK. Tak jo, tak to vypadá, že to běží. Že to běží, běží. Takže můžeme na to vlítnout. Ondřej Bobek, taky dobrý večír. Tak. Uh, agenda uh, dneska, reportáže, Tesla news, hlavní téma uh, a zase v reportážích je docela plno, takže pojďme rovnou na to, samozřejmě jenom chci připomenout, uh, pokud někdo chcete dotazy na mě, tak ideálně napsat zavináč téma a nebo samozřejmě přes superchat. Díky moc, že už tam vidím, že se tam superchaty uh, nějak objevují. Děkuji moc ještě jednou za to. Každopádně jenom chtěl připomenout, mám a, web, na který se replikují vlastně jak videa z YouTube, tak za paywallem, takže a, můžete si napojit rseštěčku. A tady nahoře, jak jsou ty donaty, tak a, vybíráme na DJI mini, abych mohl a, trošku posunout tu tvorbu, hlavně pro záznam třeba fotovoltaiky a i třeba tý, a, těch aut tak. Už se to blíží, takže uvidíme, kdy to, kdy to buchne. Pokud byste chtěli pomoc s nákupem, tak je možné se na mě obrátit, ať už na starou Teslu, tam asi spíš konzultačně, a nebo vlastně na novou Teslu, k tomu se potom dostaneme ještě na závěr. No a jdeme teda na reportáže. A tady bych chtěl jenom připomenout, nebo ohlásit, že teďkon v víkendu se jede Czech Ring EcoGP, což dle mých informací je poměrně unikátní, protože to je údajně poprvé, co se to jede v České republice. Je to nějaká hodně stará soutěž, kde se jede vlastně 24 hodin je to o tom, kdo vlastně ujede největší vzdálenost za těch 24 hodin. Jsou tam poměrně složitý pravidla, že se může používat pouze nabíječka, myslím, 22 kW. A takže, takže jsou týmy, které si vlastně, upravujou, upravujou vlastně nabíječky tak, že, že, si dělají DC nabíječky malý. Takže samozřejmě jinak by to vyhrálo akorát Zoe, že jo nebo něco podobného, který má 22 kW nabíječku. A za, za, nás vlastně tam, tam jede tým Teslička CZ, který mimochodem dominuje teď jako první místa, takže vypadá to, že by mohli vyhrát jako celou sezónu. Takže určitě byste mohli předfandit, ale každopádně mám zkázat, že pokud by někoho zajímalo, soutěžit, tak by se dal postavit jako tým Tesláček. Já teda, protože vlastně pátek že je AI Day, tak v sobotu to budu zpracovávat a chtěl bych vydat video, takže já tam, mně se to blbě kreje. Takže já tam být nemůžu, ale pokud by vás to zajímalo, tak určitě dejte vědět a dal by se postavit tým nebo minimálně se tam můžete přijet podívat. Je to vlastně na letišti u Hradce Králové na Bejvalým bývaly vlastně vojenským letišti. Elektřina. Tady máme zajímavý startup, který zase dává dohromady umělou inteligenci a tržní ceny energií, kde ta umělá inteligence predikuje s nějakou pravděpodobností 80-85% predikuje vlastně cenu energií dopředu na 7 dní. Samozřejmě, upřímně řečeno, ten dnešek by asi nepredikovali, že jo, s tím, s tím výbuchem toho Nord Streamu, každopádně, každopádně je to zajímavý v tom, že je to něco, co je zajímavý do budoucna, vlastně když si vezmete tak drtivá většina lidí, kteří speciálně jako používají auto na cestu do práce, do školy prostě na ty běžné věci, tak jim stačí nabíjet vlastně ten elektromobil jednou za týden. Takže proto, když má výpočet vlastně nebo odhady těch cen na sedm dní dopředu, tak, tak oni, ten, ten startup vlastně dělá aplikaci, která potom umožňuje řídit to nabíjení tak, aby vlastně v rámci toho týdne ta cena byla nejlevnější pro to nabití a vlastně počká si s tím nabitím toho auta na tu nejlevnější cenu. To mi přišlo docela zajímavé. No pak je tady zase, jak jsme se tady bavili už několikrát, prostě ta ekonomika je takový samoléčící mechanismus, takže samozřejmě, když někde je něco špatně, tak tam nastupují okamžitě samohojící vlastně mechanismy z makroekonomického pohledu samozřejmě můžou trvat nějakou delší dobu, ale ono se to vyřeší, takže tady je vidět že samozřejmě další startup nějaký v Anglii, který dělá něco podobného jako Tesla, virtuální baterky, nebo virtuální elektrárnu, tak by bylo lepší říct, takže pracují na tom, aby měli milion připojených zákazníků ke svojí virtuální elektrárně a v tu chvíli budou mít 7 gigawatt hodin energie a, a v UK v tuto chvíli je největší jako elektrárna na 7 hodin. To znamená, že vlastně ty domácnosti dají dohromady víc, násobně víc, než je největší elektrárna, takže se dává to smysl. No a pak je taky zajímavý, spolupráce Volkswagenu s Elia Group na tom, že se snaží pracovat na tom vehicle to grid, což jsme se tady taky už říkali několikrát, že je to zase něco, na čem ty automobilky pracují a je to určitě hudba budoucnosti. Green Deal. No tak tady se to dalo schrnout se do toho, že v podstatě všechno, co jsme si tady říkali, tak se začíná stávat realitou. To znamená, to, co nejvíc dává smysl, se jako ujede to málo kilometrů, žere to jako blázen prostě v dýznu nebo v benzínu, stojí to šílený prachy, tak samozřejmě velmi logicky, to jsou prostě oblasti, které se začínají obměňovat, začnou se obměňovat čím dál rychleji. To znáte i Manchester mění veřejnou dopravu a kompletně přejde na elektrobusy. A v Americe začínají jezdit i elektrický čističe silnic, No, zase ujede to poměrně malou vzdálenost, prostě zbytečný, aby to smrnělo a tak dál. No a pak Uber konečně zapíná elektrickou, nebo Comfort Electric eh, volbu. Eh, dotazoval jsem se elegantního kurýra, eh, se kterým jsem dělal že, rozhovor, eh, tak jsem se ptal, jako, jak je na tom Uber v Čechách, bohužel zatím to u nás ještě neplánují, protože těch aut je prostě málo. Bohužel prostě těm taxikářům zatím to absolutně nedochází, jako od co přicházejí, když nejezdí elektromobilem, ale ono to přijde a pak tím pádem se to objeví i u nás, že prostě je tady zatím strašně málo vlastně těch aut a tím pádem, kdybyste si zvolili ten tarif, tak samozřejmě logicky by prostě třeba v celý Praze by, já nevím, jezdili čtyři auta, takže byste čekali strašně dlouho a to takže dává to smysl někde. Myslím, že i u nás už je zapnutý nějaký ten eko, a kde jsou teda i hybridy. No, máme tady zase trošku čísla, takže tady ta ACEA, celá zajímavá, zajímavý graf, kde je vidět stáří, průměrných stáří vozového parku v daných zemích. To zelená barva, to jsou osobní auta, Žlutá jsou dodávky, tmavě červená jsou nákladňáky a červená jsou autobusy. No a když se podíváme na Českou republiku, tak je to teda dost katastrofální. Vidíte, tady více jak 15 let stáří vozu, ale co je ještě horší, tak je tady 17,6 roku stáří nákladňáků. To znamená, že to musí jít jako šílený, jednak samozřejmě ty nákladňáky musí být znečišťovači, jednak i z pohledu bezpečnosti a údržby a tak dále. takže opravdu je to přesně něco, co si úplně říká o nějakou disrupci. Ale každopádně je tady samozřejmě velmi logicky vidět, že s, se snižováním nějakého HDP a nějakého ekonomického komfortu obyvatelstva, tak, tak prostě se brutálně zvedá ta ta délka, že jo, Německo 9,8 let, Česká republika 15,3. No pak je tady západní Evropa a to je penetrace, penetrace za 12 měsíců posledních. A vidíte, že to tady krásně roste z nějakého 1% v roce 2017 na Teď kon současných by to vypadalo nějaký 14%. Takže začíná nám tam nastupovat ta exponenciála, o který jsme se bavili už, už jako víckrát. I když teď se nám začíná trošku fletovat, uvidíme, jak to bude do konce roku. A podle mě asi se podaří prostě rozjet nějak pořádně ten příští rok, ten Berlín, tak by to mohlo být jako opravdu zajímavý, ten, ten, posun. Evropská unie. Máme tu trošku, já tady vždycky ten Mercedes takovou poslední dobou chválím s tím, že docela dobře mají našlápnuto, že, že vypadá, že, že vědí, jak, jak do budoucna jakou strategii zvolit, ale tady tohle to mě trošku, trošku trápí teda, protože tady máme nové informace o tom, že si myslí, že do budoucna bude dávat smysl ještě diesel, že EU7 nějak ustojí a tak tady jsem trošku zvědavý, no, jak tohle dopadne dvě velké oznámení v poslední době v Evropě na baterky. Tady anodová kapacita, anodová výrobna v Norsku a teď bylo oznámený taky katodová továrna v Polsku na 20 GWh. Takže vypadá to, že, že se nám to sem začíná sunout. A to, co tady to vidíte, že to je jeden ze dvou v tom druhém tweetu, On zmiňoval, že je důležité si uvědomit, že vlastně ta Evropa se snaží namotivovat ty firmy, aby začaly dělat tyhle ty továrny na materky. Nějak pobítka, a tak, protože je potřeba, že to jsme si jak říkali už xkrát, protože je potřeba dostat nějak do balance tu brutální teďkon převahu Číny. A v podstatě ten, jako to, co, to, co Evropa doufá, je to, že vlastně s tím, jak přijdou ty továrny, takže automaticky sem přijde i vlastně ta těžba a ty další biznesy kolem, takže to natáhne, vlastně automaticky to natáhne ten další biznis, což zase samozřejmě dává smysl. Máme tady náš cínovec třeba potenciálně a, a další. Tomáš Šefr, což vlastně že jo, víme, že to je bývalý, teď on chvíli byl CEO Škodovky, tak teď je vlastně šéfem Volkswagenu, tak ten tady píše, že v Norsku, nebo pro Norsko, že od roku 2024 budou dodávat pouze elektromobily. Pardon, budou dodávat pouze elektromobily jsem si asi nedal kafe. Uh, tak, Česká republika. No, tady teda upřímně řečeno, to, to, jsem zaznamenal na Twitteru a je to zase něco, co jsme si tady říkali už xkrát, jenom prostě mě to trošku mrzí, že, uh, že, že, prostě se to takhle potvrzuje, to, co to se tady snažím říkat, ale aspoň vidíte, že to neříkám jako je, jenom já, že to říkají vlastně majitelé, to znamená, Navíc Soukup je majitel Eniaka a stěžuje si, on docela se tam jako opírá do škodovky z pohledu toho softwaru, jako i v jiných tweetech na to, jak vlastně ten software funguje a tak dál, takže tady právě si stěžuje, že jestli na něčem ty skončí ty klasické automobilky, jak je to software. Právě hovor ze jsou kam jsem včera dal dva Eniaky na software, že jim to a lehlo a odešlo několik řídících jednotek a musí je objednat. Uvedli, že minulé jim lehly řídící jednotky ve světlech, výměna světel. No, to znamená, že pro tady z vás, co nejste z IT, tak jenom asi jako vysvětlím, co se tady jako patrně děje, je to, že v podstatě ve, ve chvíli, kdy vy aktualizujete firmware, aktualizujete vlastně ty softwary v tom autě, tak samozřejmě čím víc Těch věcí spolu komunikuje, tím více je potřeba, aby ty vzájemné komponenty byly vlastně v souladě, byly vlastně tzv. compliant, aby byly prostě ve stejných firmwarech, protože tam můžou být navzájem různé chyby, návaznosti a tak. Takže na to se dělají takové tabulky, že prostě ve chvíli, kdy vy prostě jdete aktualizovat jeden, jeden systém, tak by měl být aktualizovaný i ten druhý systém, protože samozřejmě si vezmeme jednoduchou věc, že kdybyste měli 10 systémů a každý měl jiný firmware, tak vlastně máte jakoby v podstatě na desátou možnost jako chybovosti, která může vzniknout, protože může vzniknout jako chyba jedno jední verze s touhletou verzí, týhletí verze s tajitou verzí. no prostě jako úplně bambilion možností tam může nastat, takže vy samozřejmě, abyste minimalizovali na, ma, na maximum, <laughs> abyste minimalizovali na maximum eh, chyby, eh, tak se to dělá tak, že si by odladíte vlastně jedny verze mezi sebou a pak samozřejmě, Uděláte aktualizaci všech těch jednotlivých komponent na stejný verze, který máte spolu odladěný. Aby tam právě ne, ne, nevznikla situace, že nějaká komponenta bude na jiném firmwareu, na, na jiné verzi firmwareu než ta druhá, a pak by navzájem mohla, mohla způsobit nějaký komplikace a nekomunikace a nefunkci. A to, co tady popisuje, tak se evidentně stalo to, že ve chvíli, a to je taky mimochodem důvod, jako proč těm tradičním automobilkám takhle strašně dlouho trvá ta aktualizace pro toho firmware, protože oni evidentně tím, jak vlastně kupujou ty věci na cenu, jsou to většinou staré věci, tak, tak ta aktualizace toho firmware tam probíhá evidentně pomalu. A ještě ke všemu velmi pravděpodobně oni to dělají tak, že probíhá vlastně ta aktualizace firmwareu jedna po druhý. To znamená, že oni asi zřejmě čekají, až se, až se vlastně provede aktualizace jedný, jedný komponenty a pak se jde na druhou. Když to tady trošku cítím, že jednak ta Tesla vlastně si kupuje ty, ty věci, ty, ty součástky kupuje maximálně vlastně na funkčnost, není tam ta cena ten primární faktor, to za prvý, za druhý se snaží maximálně ty součástky slučovat, že jo, což víme z Munro. A, a další věc je, že velmi pra, pravděpodobně pustí jako víc věcí, víc těch komponent najednou, což samozřejmě celý ten systém urychluje, takže jenom pro představu. Prostě upgrade Tesly, zatím nikdy jsem snad neměl upgrade Tesly, který by byl díl než hodinu, většinou se ty updaty pohybují od 20 minut do třeba 40 minut a je tam vidět i vám to, jako třeba píše, teď to dělá nějaký update nějakýho, nějakých částí komponentů, nějak se to restartuje různě a tak, takže je vidět, že i ta Tesla to dělá po nějakých částech, ale rozhodně jakoby po větších částech, než to dělají asi ty tradiční automobilky. No a tady se vlastně stalo jim evidentně to, že ve chvíli, kdy probíhal ten upgrade, tak se ty upgrady nějakým způsobem nepodařily v těch jednotlivých komponentech. No a samozřejmě ve chvíli, kdy je to komponenta, která je jakoby uzavřená nedá se do ní jako nějak jako rozumně dostat, tak vlastně asi jediná možnost potom je vlastně tu komponentu vyměnit. Protože velmi pravděpodobně v těch servisech nemají vlastně ty expertízu znalosti a nemají možná ani technický jako nástroje, jak vlastně tu věc třeba nějak vyrezetovat do defaultu, jak to nějak prostě přehrát do nějakého základního nastavení a podobně tam asi ještě evidentně nejsou, což by samozřejmě jako mělo do budoucna být, protože samozřejmě ta technika by měla být schopná tohle udělat, jako vyrezetovat to prostě a začít jakoby znova, nebo dát tam nějakou vanilu nebo prostě a podobně. Takže e, problém je ten, že samozřejmě tady se to potom e, jakoby pojí vlastně s tím současným problémem, e, který je v, e, se subdodavatelským řetězcem, to znamená, že ve chvíli, kdy tam jako takhle odejde několik komponent, tak vlastně je to obrovský problém, protože v tom dodavatelském řetězci vlastně ty díly nejsou a ten člověk vlastně musí tím pádem vlastně je bez auta a čekat, čekat, vlastně na ty díly. Tady Lukáš Kroca taky jako mě sleduje, co vím, tak, tak dost často vlastně komentuje na, na Twitteru, taky uživatel jako Eniaku, tak ten to komentoval, že u něj vlastně, že to auto tam bylo tři dny na ten update, a že to jako proběhlo v pohodě, že tam měli jenom nějaké jako drobnější věci. E, nicméně ten David ještě tady jako potom tam samozřejmě pod tím docela velká diskuze, to si klidně můžete najít a pročíst, e, tak tam jako jenom jako říkal, že to není něco, co se týká jako jenom elektromobilů, jo? že samozřejmě tím, jak i do těch spalováků začíná přicházet ta technika, tak jsou na tom dost podobně. A vlastně, že mu říkal, že nějaký jeho e, kamarád nebo někdo, že, že vlastně stejný stejně dopadl, dopadla i vlastně o, oktávka nějaká nová. Takže to by, bylo, to by bylo, vlastně k těm, k těm softwarům. Teď zase se dáme do Ameriky, no a tady, tady teda musím říct, že tohle mě taky docela pobavilo teda. Tady jde o to, že Ford jako zastavil dodávku nějakých 40 tisíc vozidel a prej údajně proto, že jim chybí vlastně ty, ty badge, jako ty vlastně firemní, znaky. Jo. Což teda upřímně řečeno, tohle si myslím, že je přesně ukázka, že kdyby se tohle třeba stalo Tesla, že vlastně jako e, nemají nemaj k dispozici ty loga, tak já se skoro vsadím, že by ty auta dodala bez těch log a že by prostě řekla těm zákazníkům, hele, sorry, nemáme loga, ale jakmile loga přijdou, tak si běžte na prostě servis vizit a my vám je nalepíme. Ale nicméně s tím, že by jako tušili, že... Neúplně úplně malý procento lidí by se na to vykašlalo, si myslím. Ale hlavně za prvý by to byl neuvěřitelný marketing, protože by se o tom všude psalo a lidi by prostě postovali, hele, já mám tady tuhle tu speciální Teslu, která nemá, nemá vlastně logo. A i ve finále by třeba měli jako, mohli mít třeba i vyšší hodnotu a tak, ale prostě každopádně vlastně by se to obrátilo prostě v dobrý, si myslím, jako by marketingově a dalo by se toho jako využít, jo. A myslím si, že tohle je fakt jako ptákovina, jako kvůli tomu prostě nedodat takovýhle strašný množství aut, jo. A v úplně stejným týdnu, což je docela zajímavý, jak se tak vlastně se objevil case trochu podobný, a to je z Mercedes, kde se objevilo, že díky vlastně tomu, že nemají čipy, tak tam uh, chybějí vlastně nějaký prémiový věci jako v tom autě, jo? konkrétně nemají vlastně nějaký uh, motorový, motorový, sedačky, uh, které byly nahrazeny vlastně manuálníma, manuálně operovanýma uh, prostě čudlíkama a zvedákama, jo? v těchto těch super prémiových uh, vozidlech. No, každopádně u toho tweetu byly i fotky a to, co mě jako hodně zaujalo, tak byla ta fotka, která je jako od toho dílera, kde když si můžete všimnout, tak tam je docela dost tesel, který mají vlastně v té jako SPZC mají vlastně toho, to logo toho jako Mercedesího dílera, což teda jsem moc nepochopil, teda co, co tam jako dělá, jestli to jsou jako auta zaměstnanců nebo co, ale přišlo mi to docela vtipný. No, a potom je tady v Miami. V Dílerství Porsche soudí z Porsche jako Severní Amerika o nějakých 300 milionů dolarů kvůli tomu, že se Porsche snaží prodávat přímo zákazníkům ve Floridě a že prostě oni jsou díleri, že je tím jako obcházejí. No. Tak tady by mě schválně zajímalo, jak byste se na to dívali vy? Jako co byste oželeli? Jestli byste oželeli jako tu značku, ale výbavu ne, nebo klidně i výbavu, jo, anebo jako nic, radši si počkám. anebo co se dá dělat, chci auto hned, jo. Takže můžete hlasovat, skválně, jak by byste reagovali jako na to, kdyby chyběly nějaký díly. Uh, díky moc uh, Shitcoin Minimalisto za, uh, za donate, uh, díky moc za Draho za donate a zdravím taky, díky moc Martine za donate a zdravím. O, oh, děkuji moc, elegantní <laughs> kurýr, děkuji za podporu. Um, Miloš, ahoj, počas se opět kilogram na drona a dej si to kafe, <laughs> no to už je trošku pozdě, no. Um, Nazývání je dobrý pivko. <laughs> to zývání je hrozně nakažlivý, to si, to si dokážu představit, no, za to se fakt omlouvám. <laughs> Jsem prošlých. začátek o sedm minut, dobře. Značku ano, výbavu ne. 50%. Klidně i výbavu. Nic, radši si počkám 40. No, je to docela jako docela rozložený, no. Každopádně ty takový ty extrémy, tak ty jsou hodně, hodně málo. Se ještě podívám tady, si něco neuteklo. Dobře, 21 vlastně diváků, to je takový standard hlasovací. Takže značku, ano, výbavu ne 45, klidně i výbavu jenom 5%, nic, radši si počkám 36% a co se dá dělat, chci auto hned 14%. OK, ale jak je vidět, tak na to reagujete dost podobně jako já, já bych taky jako to voželil jako tu značku, ale, ale tu výbavu asi úplně ne teda. Ono taky hlavně ta výbava, třeba speciálně jako to, že jo, v té sedačce, tak to se tam dá jako docela blbě dodělat, jako tu, tu, značku tu tam prostě nalepíte a je to, ale, ale tu výbavu už moc nedoděláte. Takže díky za hlasování. Rivian. Tady je docela zajímavý, jak Rivian šlape do toho, samozřejmě ne tak jako Tesla, ale na to, jak je malej, tak dost super šlape na výstavbu svojí nabíjecí sítě. A tady na elektriku udělali srovnání vlastně s Jeepem, který se snaží jako trošku šlapat tomu Rivianu na paty v tom, že vlastně to jeho auto, že jo, ten Jeep je hodně poziciovaný právě dost podobně jako ten Rivian, to znamená jako na zábavu, na nějak do nějakého terénu, někde si vyjet a to, tak ukazují vlastně tohle, to je nabíjecí stanice Jeepu, ale musím říct, že jako upřímně řečeno to vypadá docela zajímavě, protože evidentně podle mě to má natáčecí soláry za sluníčkem, to znamená to je jako hodně slušný jako výkon, to prostě bude samozřejmě jako velmi, velmi výkonný, velmi jako efektivní po pod celou dobu dne, na druhou stranu, jako tím, že to velmi pravděpodobně bude v místech, které nejsou úplně jako v civilizaci, tak si úplně nejsem jistý, jestli je to jako rozumný dávat něco, co je poměrně mechanicky složitý a jako docela náročný na utržbu a ve chvíli, kdy se to jako podělá, tak to bude k ničemu, tak je to takový, jako to by mě taky zajímalo, co si o to myslíte. No ale každopádně tady Elektra tak srovnává právě to, že ten Jeep má těch, těch nabíječek vlastně 18 a ten Rivian jich má 3,5 tisíce už. Jo? Ale hlavně ten, ten Jeep vlastně má tyhle ty nabíječky jako level 2, to znamená to jsou 3,5 kW, což je teda tím pádem Jo, to je česká jednofáze, to je teda hodně málo, <laughs> to ještě speciálně na auta typu Jeep, tyjo, tak to tam, to je na dva dny tam být k tomu přisátej, podle mě, nebo s hamrem určitě, uh, ale právě Rivian dělá i rychlo nabíječky, takže uh, tady v podstatě jakoby víš, že ostatní automobilky by tomu měly jako si na to dát bacha, že, že ten Rivian by mohl jako v tom utéct. Čína, Asie Tady máme nový Tesla klon, se v Číně se objevil. Startuje na 26 tisících dolarech, takže to je velmi zajímavý. Samozřejmě otázka, jak to bude potom v Evropě jako by s cenou, ale prostě jako ta Čína bude jako obrovský problém, to je úplně jasný. No a BYD, o kterém jsme si tady taky už několikrát říkali, tak tady je platforma pro autobusy elektrický, což je zase super, že, protože, jak jsme si říkali, tak ty jo, nehořejí, nedají se ani prostřelit a podobně. Velmi zajímavá technologie. Další je NIO továrna. Tak tohle je taky docela zajímavý, protože tady vidíte, že citovali Joe a Justice a je to proto, že oni si vlastně udělali... Velmi podobnou věc asi zřejmě jako v tesle, a i to tam pod tím článkem nebo no, pod tím postem tam někdo vlastně z NIO to komentoval, že ano, to je dobře jako odhadnutý, takže evidentně sledují Teslu a snaží se a možná, že i s Joe Justice spolupracují a, NIO a, a takže jejich továrna nově, nově má vlastně stroje a roboty, které sledují ty, nebo respektive stroje, které sledují ty roboty a je to evidentně řízený umělou inteligencí, o čem právě mluví Joe Justice, jakože takhle to funguje v Tesle. Volvo, to znamená, to je, to je dneska Čína, Čína, Geely, myslím, že jo, takže bude posílat, nebo že už posílá vlastně auta vlakem, místo lodí, což samozřejmě je velmi záslužný, tím pádem to nemá takový šílený emise, to je určitě dobrý. Jediný co, tak si říkám, že to asi musí jet přes Rusko, teda, aby se to dostalo, jako jestli tady ještě speciálně zmiňují hrvábnou stezku. <kly> Takže to nevím, kudy přesně to jede, to tady to jsem tam neviděl, ale samozřejmě zajímavý. Takže to by bylo za reportáže. <laughs> Miloš píše, váši sledující, pojďme se a dneska do vybrat ty tři tisíce už dneska. Líto <laughs> to tučit videa, ale děkuju moc Miloši, já jsem ani nekoukal, kolik tam je, ale díky za snahu. Um, podívám si tady. Jaku píše, co si myslíš o argumentu odpůrců EVček, že kvůli baterkám jsou auta moc těžký a že budou silnice plný děr. Ale čověče, to jsme zrovna teď s někým jsme to řešili, ty s kým já jsem to řešil, ty S kým jsme to řešili? No to je jedno, ale možná to byl, možná to byl raději. Jo, já už vím, s sousedem, jasně. S mým sousedem, který, který měl Mondeo a vlastně bavili jsme se o tom, kolik váží Tesla, ta moje, a ta má, že 21 tuny. A on říkal, hele, ty, ale moje Mondeo mělo 1,8, nebo dokonce, nebo dokonce snad, snad, i víc. A on říkal hlavně, že, že ty automobilky vlastně co udávají jako tu váhu, takže u toho jako do že se to nedá totiž jako dobře, dobře sledovat, a že oni, oni, dávají tu váhu vždycky toho nejméně vybaveného modelu. Jo. Takže um, ono je taky otázka, jak moc uh, ve skutečnosti ten rozdíl velký bude. A samozřejmě, čím že ta technologie bude novější, tak tím ta váha půjde dolů, jo? takže tohle je jenom jako dočasná věc, která se velmi rychle vyřeší, poměrně rychle vyřeší. Díky moc Tomé za podporu. <laughs> tak snad ty bolva po cestě, s čím že dorazí a po cestě nepopadají, no? nebo se nějak nerozbijou. No vidíš, ale Honza tady píše přesně to, co říkám, no, že kamarád má Audi A7 a on to si podobná s model S Plaid. Jo, to je přesně to, co jsem jako říkal, no, že, nebo to, co jsem řekl, říkal, že vlastně e, v, ta váha není až tak možná jako hrozně, protože oni samozřejmě ty automobilky se snaží e, to nějak kompenzovat, takže všechno v ostatní je hrozně jako lehký v tom autě, no. <laughs> Děkuju moc, Miloši. <laughs> Dobře. Tak. Takže jdeme na Tesla News. Tady bych chtěl poděkovat společnosti eToro. To je aplikace, přes kterou já obchoduju akcie a domluvil jsem tam vlastně, že Mám tady link pod videem, takže pokud byste si přesto udělali registraci a začali obchodovat, tak z toho mám nějaký affiliate. Tak je super to, že vlastně umí nakupovat i část akcie, ne celou. když zrovna, zrovna dneska si bude výplach kvůli těm bombám v tom Nord Streamu, takže bude příležitost na dokoupení asi zase. Um, <kým> Gigafactory Fremont. Uh, ukazuje se už zase plný parkoviště, takže se připravují na dodávky, což souvisí i s tím, že opět teda, byť to mask jako pořád chce, aby se to nedělo, tak zase jako další kvartál, myslím si, že to je snad úplně stejný obrázek, mi to i přišlo, jako minulý konec kvartálu, taky jsme měli přesně tohle, to jsme si říkali, že Tesla očekává opět zase velké dodávky ke konci kvartálu a žádá pracovníky k tomu, aby pomohli. Mimochodem, vidím to trošku i já. Tam zítra jedem zrovna pro tři Tesly do, do Lince, takže je vidět, že jako opravdu se snaží to vyrifrovat a zase se snaží utrhnout, utrhnout kvartál. Tesla Gigafactory Texas, tady musím říct, že je to něco zase, o čem jsme se bavili, už Musk to říkal několikrát, že vlastně plánuje udělat tam nějaký, nějakou prostě, oázu pro pěší, udělat tam něco zajímavého kolem té továrny a mělo by to být až do Austinu, vlastně do downtown Austin, tady to trošku jako rozepsal, takže ta celková jako plocha pod tou gigatovárnou k té řece bude nějaká multiúrovňová a bude jako skvělá, bude otevřená pro veřejnost. Dlouhodobý cíl je, aby tam byl vlastně nějaké, nějaká jako stezka s různýma jako evidentně nějakýma občerstveníma nebo s něčím prostě, co si lidi tam můžou kupovat a měla by vést až do Ostinu, do právě do centra Austinu. A takže ty, vy tam budete moct tako, buď to dojít pěšky, nebo na kole, nebo na kajaku dokonce. A Tesla owner Silicon Valley se ptal, budete, budete pronajímat Tesla kajaky? A on tady říká, možná elektrický Tesla lodě s retrofuturistický viktoriánským designem. Jo? To, je, to je prostě psycho. Takže já, to jsem docela zvědavý, teda, jak to dopadne a hlavně jak rychle to dopadne. Takže a, samozřejmě práce tam mají spousty, a, tak uvidíme. Gigafactory Berlín, Tesla otevřela objednávky na Tajvanu. Tady se omlouvám, teda kdo mě sleduje na Twitteru, tak já svojí, s mojí dyslexií, dysgrafií, když jsem tohle viděl, tak jsem si splet Tajvan a Tajsko. Tak mě bylo divný, proč do Tajvanu bude dodávat Berlín a samozřejmě potom Potom, když mi někdo upozornil, že to, jestli v tom nebude politika, no, tak mi došlo, že to je Tajvan a tam samozřejmě logicky nemůže dodávat z Čína. To je... To je jasný, ale zase na druhou stranu je pravda, že to trošku možná směřuje na to, že Berlín se opravdu jako cílí na to, že by se mohl rozjet, protože když už si můžou dovolit jako otevírat nějaký další trh, tak asi zřejmě vidějí, že by se to mohlo rozjet. No pak je tady poměrně čerstvá novinka, že se roz, vypukl požár v Gigafactory Berlín a samozřejmě lokálové už zvou, aby se zastavila produkce. Ve finále ale to začal hořet je stroj na drcení těch papírových krabic, takže to bylo za, jako úplně mimo továrnu, nic neunikly, žádný prostě materiály z továrny a podobně, takže prostě klasika. A tak jenom, abyste byli v klidu, že nic velkého a už to je určitě vyřešený. Bych tady chtěl poděkovat Oldovi. Děkuju moc za podporu, že se hecnul na příspěvek na DJI. Díky moc. Tak, pak tady máme prodej. A tohle máme další věc, která nám tady vykukuje jako už asi desátá ty jo. Z, z biznisu vlastně Tesly, které je totálně jako nebo vůbec jako neviděné od vlastně Wall Streetu a podobně, tak nějaký analytik vlastně spočítal, že Tesla už dělá ve vojetech autech tolik jako jiné společnosti, které jsou veřejně obchodované na burze. <laughs> a zabývají se jenom prodejem ojetých aut. No, takže. A samozřejmě to je teprve začátek, že jo, to jako Tesla, Tesla tohleto bude přibývat. A opravdu další věc, kterou teda ani mě jako to nějak nedocvaklo, že tohle je zase něco, co je zajímavý potom do budoucna, speciálně vlastně s tím, co Tesla dělá, a to je to, že ona vlastně jakmile vidí, dáte auto, že jo, jako protiúčtem, to znamená, to znamená, že vlastně oni od vás to auto vykoupí a vy si od nich koupíte nový, takzvaný buyback, tak jakmile tohle Tesla udělá, jakmile Tesla vlastně přijde to starý auto, tak ona ho vlastně jako by stripuje, ona ho vlastně vyrezetuje i co se týče licencí. To znamená, že pokud to auto mělo supercharging, tak vlastně oni ho Smažou ten free supercharging a prodají to už bez toho. Pokud měla vlastně FSD, tak to z toho smažou a vlastně prodají to bez toho. To znamená, že oni tam mají potom do budoucna jasný potenciál v tom, že buď to ten člověk, co to koupil, nebo nějaký další si vlastně ty služby zase dokoupí a tím pádem na tom, na tom vlastně jako vydělají v podstatě jakoby dvakrát. Jo? Takže to je zase vlastně jako super super biznis pro ně baterky, tady máme v Austrálii rekord, zase jde nahoru obrovským způsobem litium, teď byl nějaký největší byt snad v historii na, na nákup litia. Hmm. Takže jde to jako brutálně nahoru, ale tady bych chtěl říct, že se Tesla pracuje jako s několika lety, prostě s několika letou roadmapou, takže bych se skoro sadil, že Tesla má uh, tyhle to jako všechno uh, podchycený. A právě protože vidí, kam to směřuje, tak už vlastně začíná z, jako zařizovat si svoje vlastní, uh, vlastní doly a to, aby, aby do budoucna jí to nepřekvapilo. No a pak tady je docela zajímavý uh, The Limiting Factor vokomentoval uh, vlastně post, uh, který uh, dával uh, někdo, už nevím kam, ale je to Vlastně případ požáru Tesly, kde bylo zajímavé to, že vlastně hasiči si pochvalovali, že se to dobře hasilo, protože vlastně se zjistilo, že ty Tesla Model 3 a Y tak jsou udělaný tak, že ze spoda je hliník v těch, jako na, na těch místech, vlastně, kde drží ta baterka. A ono jak to začalo hořet, tak vlastně ten hliník samozřejmě se rozteče oproti vlastně tomu zbytku, co je, co je jako ocel a tím pádem vlastně ta baterka vypadne z toho auta jo? a tím pádem vlastně ty hasiči k tomu můžou jako dobře to můžou hasit a můžou, můžou mít k tomu lepší přístup takže tady právě The Limiting Factor to dokumentoval, že ten Tesla Pack toho Tesla vozidla je designovaný tak, aby vlastně vypadnul z toho auta v průběhu požáru. To je opravdu prostě nádherný, nádherný jako engineering. A ocitoval tady Ilona Druga Breknínu. Tesla Energy hledá softwarového inženýra, na OptiCaster, což má být evidentně nějaký soft, který bude právě sloužit pro, <coughs> pro ty energetické systémy, revoluce celosvětové energetické sítě. Takže evidentně to posunují ustále dál a dál. Potom je tady se ukázka, to je šílený, to je kolik těch Megapicku zase se někde v Mexiku instaluje. No a pak je tady největší celosvětový, world first, ne, tak, no, tak světově první Tesla Solar Neighborhood, to znamená Tesla Sousedství, se stává realitou a v Texasu se začíná budovat. Vlastně městečko zcela evidentně asi pro, pro lidi, že, co v Tesle pracují, tak se začíná budovat městečko, který bude právě všichni mít soláry a budou mezi sebou si sdílet energii evidentně. Tesla se mají. Novinky ohledně Tesla se mají začíná se objevovat. Více se objevilo tenhle týden, více zhlédnutí dodávek Tesla Semi, nebo respektive, že se někam putují Tesla Semi, takže zcela evidentně to vypadá, že začaly dodávky těm zákazníkům, který mají ty pilotní projekty a asi už to jde trošku dopředu před tím, kdy bude nějaký jako centrální uvedení. Supercharger. Tohle je docela vtipný, to mi, to mi poslal vlastně Uh, to mi poslal Ah. Uh, Tomáš Gnap, <laughs> uh, kde samozřejmě teda, jako by to jsme asi všichni zaznamenali, že v Americe, já myslím, že jsme se tady o tom už i bavili, že v Americe začínají dělat uh, tuthle tu redukci uh, z toho americké koncovky na CCS1. Um, Zase, kdo, kdo, to jako nevíte, tak Tesla v Americe má vlastně ten konektor jako jiný než cokoliv jiného na světě. A protože tam byla první, jak to prostě vymyslela, pak ty ostatní tam prostě automobilky ustálily se na CCS jedničce, což je o trošku menší než ta naše CCS dvojka, ale je to dost podobný. A tím pádem vlastně Tesláci v Americe nemají tu možnost, co máme my, jako nabíjet vlastně někde jinde na nějakých jiných nabíječkách, a to znamená, že tím, vlastně touhletou redukcí Tesla umožní jako těm automobilistům nebo Teslákům vlastně z Ameriky nabíjet na všech veřejných nabíječkách. Je potřeba, ale vlastně velmi podobně jako tady v Evropě, zjistit, jestli to auto nepotřebuje upgradovat nějaký hardware, to je, pak samozřejmě asi ta cena by byla jako vyšší, nebo je to nějaká servicní, ta, a nebo stačí jenom koupit tu redukci. Ale každopádně, co je tady hrozně vtipný, tak je, že tady zase se nám ukazuje ta jako neuvěřitelná prostě vtipnost té Tesly, jak, jak prostě si dokážou udělat srandu sami ze sebe, protože tady vidíte, že je tady napsáno, že tenhle ten adaptér se začne s dodávkami za dva týdny po, obje, po vaší objednávce, jo? Takže, takže within two weeks, jo? to je přesně to, co říkal vlastně Elon, že jo? hodně často na ten update, jako kdy se objeví ten, ten FSD beta. Jo? Tesla Service, i když to upřímně řečeno není jenom servis, je to i prodejná, a to je na tomto strašně zajímavé. Takže Good Morning Texas. E, máme tady schválený e, jako shopping center, nebo no, prostě prodejnu, takový to klasický, to, co máme v průhonicích, třeba tady, to znamená prodejna se servisem, je schválená vlastně v Texasu. Co je na tom zajímavé, je to, že v Texasu Tesla oficiálně ještě pořád e, nemůže prodávat napřímo. A máme tady tohle tuhle tu žádost, takže to vypadá, že asi zřejmě Tesla se jí podařilo dohodnout vlastně s, s, vládním, s vládou Texasu nebo s guvernérem Texasu nebo s kýmkoliv, vlastně s governmentu se jim podařilo, vlastně asi to vypadá, prorazit vlastně to, tohleto, to blokování a vypadá to, že tam otevřou shop což je samozřejmě hodně zajímavý proto, protože se dá očekávat, že tam bude jako velký hlad potom, speciálně potom Cybertrucku, kde v Texasu hodně, hodně, jako lidí má pick upa, takže tam je velký potenciál, že by se tam proto mohlo jezdit. Každopádně já jsem si tady ale všimnul jedné věci, což mně přišlo, že zatím YouTubeová bublina si toho nevšimla. A to je, že nepřijde vám zvláštní, že tady máte několik fotek, které jsou všechny černobílé, a pak je tady jedna oblast, která je barevná a je tady docela zvláštní, jasně, je tady Cybertruck, což jako dává smysl, protože je, to, protože je to v Texasu. Máme tady podle mě červenou, to je Tesla Model 3, vedle toho je modrá nebo šedivá Tesla Model Y, ale to bílý, co tam je, tak je Tesla Model X. Tam jasně poznáte Falcony. A já si říkám, jestli tady není Easter X schovaný, že jedna z těch věcí, co chtějí dělat v Texasu, je taky nový X, nebo respektive jako X, prostě, protože vlastně pořád s ním mají problémy a pořád nerozjíždějí výrobu, pořád těch dělají hrozně málo. A že není tam v tom x uh, není pořád, jakoby, ten plet ne, nebyl vlastně, jakoby, uh, pořád, uh, jako, nevím, no, prostě mně to přijde, že, uh, by to mohlo dávat smysl, že by udělali x který bude, jakoby, plet uh, plus nebo něco s těma 40-ma, a že by ho dělali vlastně v Texasu, ale, možná tady jenom slyším trávu růst, nebo jako hledám tady e, nějaký jako detaily, kde nejsou, ale přijde mi jako zvláštní, že by zrovna prostě tohle bylo jediný barevný v celém, v celém vlastně schématu, který je jinak černobílý, byť to vlastně vůbec barevný být nemusí, že jo, to je jenom jako prostě ukázka, e, že, nebo nákres, že tam by budou asi vystavený vozy, že jo? jako na té prodejně, no, tak takový zajímavý, no. Takže schválně, co si myslíte vy? Uh, Giga Texas výroba, jestli tam bude teda jenom Cybertruck a, a Tesla model Y, to je jednička, nebo jestli tam bude teda Cybertruck Y a trojka, nebo jestli tam teda bude to X, a nebo jestli tam budou teda všechny ty čtyři, co byly jako zobrazený, a nebo jestli třeba něco jiného a napište. Takže schválně můžete to. Itálie nebo Irak, to je jedno. Obojí je na I. No sorry, ale Tajvan a, a Thailand, jako to je hodně podobný, jako jo. Ne teda samozřejmě v češtině, ale v angličtině docela jo. Uh, k tomu zrovna. Uh, jo, promiň, vlastně, no, to máš pravdu. Uh, vidíš, ty, to je, Přesně jsem si taky říkal, že by to mohl být Roadster. Um, to máš pravdu, no. Uh, ahoj Stando, díky moc za podporu. Ahoj, víš něco ohledně problémů s motory z Tesla Model Y v Berlíně. Nevím, neslyšel jsem nic. Jo, to jsem rád, že jsme ti odpověděli. Ježiš <těžuji> ty jsi dobrý. Na nás zbývá 2400 korun, to je 15,50 na každý. <těžuji> Dobře, děkuju. Um, na nazdar, bajajou. No, s tím roadstrem. Vidíš, to, to já když jsem to viděl první, jak jsem si říkal, že to bude roadster a pak jsem, jak jsem to tady připravoval, tak jsem nějak na to úplně zapomněl a dal jsem tam trojku, no. to <laughs> no, pokručí po u toho mikrofonu je tak intenzivně, si musím navít další pivko. No, tenhle ten nový mikrofon asi zabírá docela dobře, no, tak to se omlouvám. Děkuji moc, Martine. A děkuji Red Bulle za podporu. Takže všechno se tam bude dělat. 50%, něco dalšího, tak to byl asi ten, že jo. A díky moc, Vítku. Tyjo, teď jak jsi napsal Red Hill, tak jsem se úplně utrnul a úplně zase říkal, to snad není možný, to jsem zase přečet blbě, jo. <laughs> a tak to jsi, asi jenom to. Dobře, dobře. No, takže díky moc. 17% Cybertruck a Tesla Model Y, 11% Tesla Model 3 k tomu, 11% X a 50% tam bude dělat všechno a něco dalšího, 11%. Takže to bylo asi ten. No, díky. Jo, zase zvuknu. Tesla OS, hele, chystá se další update, nebo už se začíná rolovat, měl by být brzo, 36, který přinese novou UI, nový rozhraní vlastně na energii, což teda upřímně řečeno je něco, co určitě jsme všichni očekávali, že jako jednoho dne přijde, protože sakra Tesla, že je takhle strašně softwarová firma a Tohle zatím jako neměla moc jako do detailu rozdělený. A myslím si, že to opět zase posouvá teda někam úplně jinam. Ale každopádně to vypadá, že to zase bude krmit, se tam bude běžet na tom umělá inteligence a bude vám dělat různý odhady a tohle. A je tady, tady vidíte, že Range tips. Jo, to znamená, zůstali jste pod 110 km hodině a to vám uspořilo 0,1% od, od vašeho posledního nabíjení. Výjezd do kopce vám snížil o 1,5% a naopak sjíždění z kopce 1,3%. Ale důležitý je tady ten driving, to znamená, kolik procent vlastně na tom na koncamči bylo řízení, kolik, klimat, jako kolik vlastně klimatizace, baterky, jo, převýšení a všechno ostatní. Takže vy takhle krásně zjistíte, co, co hraje roli, jako s čím. A já si tady trošku myslím, že to je od Tesly jako neuvěřitelný, uh, neuvěřitelný zase marketingový tah, protože upřímně řečeno už si přesně to vidím, jak tohle to jak se rozběhne v těch našich starých autech SK a XK, a v autech, který nemají teplný čerpadlo a v zimě bude plný internet toho, jak si všichni budeme postovat vlastně ty spotřeby a jako prostě ty lidi tam najednou uvidějí, že to jeho auto prostě může žere třeba 20% prostě v zimě klimatizace a řekne si, doha je ty vado, možná by byl čas na upgrade jako na, na toho týpka, co má to tepelný čerpadlo a ten tam bude ukazovat, že mu klimatizace spotřebuje, já nevím, 10% nebo ještě třeba míň. Takže na tohle to jsem fakt hodně zvědavý. A zase možná to souvisí i s tím, jak jsme si říkali v tom seriálu o té umělé inteligenci, jak tam byla ta simulace, jak říkali, že to budou používat vlastně na víc věcí. Možná, že i s tím to souvisí, jako že daleko víc vlastně jdou do hloubky v tom softwaru uvidíme. Každopádně by to mohlo být brzo, protože teď mám, co jsem ještě ani nestihl vydat, natočit další update. 28, myslím, že mám. A, takže teď by to mohlo být brzo na 36. Full v driving. Máme tu ukázku tyjo, docela zajímavou. To, to asi pustím. A to je, to je tady. Že FSD Beta, vlastně vidíte, jak normálně sama zabránila srážce, že on jede normálně v pruhách a najednou proti němu vyjede auto a ta FSD Beta se tomu krásně vyhne okamžitě bez nabourání. Takže velmi dobrý výsledek, bych řekl. Tesla bot plánuje Tesla použít tisíce robotů ve svých továrnách. Jako upřímně to je asi něco, co jsme jako čekali, že jo, to Musk v podstatě i naznačoval, ale zase, zase, se nám to trošku propojí teďkon v tom seriálu s tou umělou inteligencí. Zítra vyjde video vlastně poslední z, toho, z té série jako z, z, minulého roku a kde jsou ty otázky a odpovědi a kde se taky budeme bavit trošku o tom Tesla Botovi a tam se, tam se o tomhle tom bavíme, takže myslím si, že to smysl určitě dává, jsem zvědavý zase, co řeknou na AI Day. Akcie, tady to je taky docela zajímavý chart, <laughs> Gary, Gary Black ukazuje, uh, tohle je Amerika, top 10 uh, luxusních autoznaček, jejich růst meziroční za rok 2022, že průběžně za rok 2022 do teď, kdy Tesla jako jediná je v plusu 55%, všech devět ostatních značek dohromady minus 22, některý víc, některý míň, takže docela hustý. Starlink a SpaceX takže SpaceX postavilo milion tej Starlinkový terminál, což je neuvěřitelný, takže už teda tím pádem budou mít brzo milion zákazníků. Royal Caribbean, tak ty až objednávají další Starlinky a Starlink se spustil internet do škol pro amazonský region, tzn. v Brazílii. On tam nedávno byl, že v té Brazílii a jednal tam e, se šéfama e, a v podstatě tohle byl cíl spustit internet e, právě v, e, v té oblasti e, Amazonky. Tak se zase podívám, jak jsme na tom. E, oh, tady se nám to jak si děkuji moc, Ondro za podporu. Jujon, děkuji taky za podporu. Martin, děkuji. Ať už to lítá dobře. Dneska ty tři... tyjo, Miloš, ty se nějak rozjel, ty. Díky moc, ty. Jak je to v tom upgrade energy UI battery conditioning? Napadá mě, lze nějak zapnout u Tesly, když jedu nabíjet na jinou ultrafast nabíječku, když to není supercharger. Hele, zatím to nejde. Zatím to nejde. A naopak vlastně potom třeba ani nejde jako vypnout to, aby se to zahřívalo. Protože třeba když přijedeš jako na DC, který je 50 kW, tak on když to začneš nabíjet tím padesátkou, tak on začne vlastně tu baterku zahřívat a nejde to vlastně jako vypnout, aby, aby ji nezahříval a ono je jako, je to sebere nějakých 7 kW to zahřívání, takže samozřejmě není to úplně ideální, ale zase na druhou stranu prostě chápu, Tesla na to dává záruku a chce, aby ty baterky prostě byly v nějakým jako ideálním stavu, aby se co nejméně ničily, takže prostě ho to něco stojí. Necelý dva litry to dneska dáme, dobře, děkuju. Děkuju moc. no, už to tam je vidět, že to už je kousíček, no. Takže to bylo tohle, no a teď se přesuneme na hlavní téma, což je Elon Musk v Jay garáži. Tady bych chtěl poděkovat sponzorům tohohle vysílání a taky vlastně kanálu a to je úsporný balík CZ. Dneska objednáte, zítra vyzvedneme po doručej a Highbike Morava špičkový elektrokola německý výroby, obrovská prodejná vlastně v Nový Moravský vsi. No ten J. Leno, ten má pořád, že uh, J. garáž, uh, už jako docela drahně let. A jak vidíte, tak poprvé tam Musk působil 14. března 2008, kdy tam byl se svým Roadstrem a uh, ten J. ho vyspovídával. Uh, potom uh, to bylo 2020, myslím, a to už jsme brali tady na mém kanále nebo minulý rok to bylo, kdy vlastně jeli e, tím Cybertruckem a jeli vlastně do, e, do toho boring Company tunelu, e, jo, takže to e, to jsme si ukazovali. A tentokrát vlastně e, se ten Jay bavil hodně, nebo v podstatě jenom e, vo, vo Starship, nebo respektive vo, vo SpaceX a proto ho tam uvedl jako stármena <laughs> Ilona Maska. Povídali si přímo vlastně v tom Boka že v té Starbase za sebou měli ty jednotlivé ty jednotlivý lodě. Mimochodem, <coughs> to jsem si teda jako nikdy nevšim, jsem to nikdy nevěděl takhle zblízka, ale oni, oni jsou, jako, oni mají na sobě ty destičky prostě proti proti hoření, nebo jak se tomu říká, ten teplný štít, jo, tam je ta černá, se vlastně co je úplně napravo, tak má na sobě, tak je vlastně celá pokrytá těma destičkama, těma několika úhelníkama, myslím šesti hranama, který stvoří vlastně ten teplný štít. No a tady jde o to upřímně řečeno, to bylo hodně zaměřený na někoho, kdo vlastně jako neví vůbec o tom, co SpaceX dělá, proč to dělá a tak, takže jak jsme viděli, že v tom rozhovoru pro ten Send podcast, kde jako byli i ty mladí amici, který vlastně vůbec nevěděli, co to je Starlink a no, takže evidentně je to potřeba, já teda doufám, že na mém kanáli, kanále moc takových lidí není, ale ale pokud prostě přece jenom se zabýváte víc tou Teslou a nezabýváte se vlastně to, tím SpaceX, tak tohle je takový trošku jako refresh nebo takový rychlý představení vlastně, proč vlastně co, co ten SpaceX dělá a proč. Takže jednoznačně tam Elon vlastně vysvětloval jako to, že proč je vůbec důležitý se dostat mimo tu naši planetu, že kdyby se tady něco stalo, tak tak aby jsme byli schopní být, být, multiplanetární jako tvorové, které jsou schopní přežít někde jinde. A že vlastně bohužel um, jako ta, ten vývoj těch technologií se poměrně jako zastavil a nikam se neposunoval. No a že vlastně ty současné rakety, že jsou na úrovni, jako kdyby jsme dneska lítali letadlama tak, že poletíme a nad, nad tím místem, kam chcem doletět, bychom vyskočili padákem a nechali bychom to to letadlo prostě spadnout a, a rozmlátit. Což je fakt jako neuvěřitelná představa. Ale vlastně to je docela, docela jako reálný. A mně se líbilo teda musím říct, že ten, ten Jay a ten jeho tým, tak že tam k tomu dělali docela dobrou grafiku vždycky a, a jako vysvětlovali to, jo? jako proč tomu taky a tak. Je, tak. No a tady právě jde o to, že on tam zmiňoval Elon, že ten jako orbit, dostat se na orbit, nebo respektive takhle, že dostat se do vesmíru není tak těžký, že to umí jako poměrně dost firem, ale že prostě sranda končí jako dostat se na orbitu. A že ten rozdíl je ten, že vlastně vesmír se bere technicky jako od nějakých 100 kilometrů zhruba, což je v podstatě, že něco, jako kdybyste jeli na chatu, by se dalo říct, jo, jako do vesmíru jenom že právě orbita, tak tak nízká orbita je 100 až až 1200 mil, to znamená, že vlastně se bavíme o tom, že to je nějakých 160, 200 až až prostě třeba i prostě 2000 kilometrů daleko jako od, od země. kde vlastně ten objekt musí potom lítat. No a ten ta základní věc, co je tam jako těžká je to, že jednak samozřejmě ta, ta raketa musí jako doletět na tu orbitu, ale co je hlavní, tak musí mít dostatečnou rychlost na to, aby vlastně na té orbitě zůstala, protože pokud by vlastně letěla pomalejc, tak se postupem času bude zase jako přibližovat země, až vlastně schoří v atmosféře. A to mimochodem jsou vlastně potom taky ty bezpečnostní prvky třeba i, i toho Starlinku které je schopné vlastně jenom třeba jakoby, vlastně tam potom stačí, že jenom trošku ta, ten objekt vlastně zabrzdíte, on ztratí tu rychlost a tím pádem sám začne vlastně padat jako na tu orbitu a sám se vlastně deorbituje takzvaně a spadne zpátky do nebo respektive většinou schoří v atmosféře, protože sice on, on se jakoby zpomalí, ale v určitý atmosféře pořád má ještě jako docela velkou rychlost a tím pádem uh, vlastně uh, jako schoří v té atmosféře, protože je to nekontrolovaný pád. Takže tohle to tam jako vysvětlovali, uh, pak tam uh, pak tam vzali nějakou uh, jako historii té Starbase, uh, takže v v roce 2014 bylo vlastně první jakoby kopnutí, nebo kdy, kdy se jako na tom začalo pracovat. V roce 2016 už tam byla nainstalovaná trekovací anténa, to je tady to na tom obrázku, která je určená pro samozřejmě sledování a komunikaci s těma věcma, co vypálej. 2018 tam byl první, první nádrž vlastně na, na palivo, to je tady, zase na tom obrázku. 2019, tak to byl první vlastně let toho Starhopru. Si možná pamatujete. A 2020 Starbase populace více jak 500 lidí. No a tam Elon vlastně ukázal, jakoby v rychlosti jenom ukázal, hele tady prostě to, je ta naše jako velká hala, ve který jako stavíme, stavíme ty rakety a tohle to je něco jako továrna, to je taky jako docela hustý, jak on řekl, sort of factory, takže jako něco jako továrna a to je v podstatě jako takový ten stan, by se dalo říct, jako, jako je v tom, že v té Tesla, na ten, v tom Fremontu, na, ten, na tu Tesla Model 3 zase bavili jsme se o tom, v tom seriálu vlastně s tím Joe Justice, jo. <coughs> No a pak je, tam jako zmiňoval, tady mimochodem jsou vidět částečně vlastně ty, ten tepelný štít nalepený na, ty, na, na, tom Starshipu, že to je vlastně největší a nejvýkonnější raketa vlastně na světě, kdy byla postavená. Jakmile prostě to, to bude fungovat, tak to bude samozřejmě velká pecka. <kly> No a on tam zmiňoval, že vlastně jejich cíl je, že dneska jsou schopní dělat jako jednu, jeden ten Starship měsíčně za měsíc, že jim trvá vlastně ta výroba a že cílem je, aby byli schopní vyrábět jednu raketu za tři dny, to, což je teda jako totální psycho, že vlastně v budoucnu e, chtějí cílit na to, aby vyrobili jako jeden Starship za tři dny proč vlastně to potřebují jako vyrobit jich tolik, tak tady zase se krásně ukazuje, tohle je typický mask a typický vlastně to, jak on uvažuje, jo? že uvažuje vlastně jakoby ze zhora a pak, pak vlastně postupně dojde k tomu, co je k tomu potřeba. To znamená, že On uvažuje tak, že k tomu, aby na tom Marsu byla samoudržitelná populace, která je schopná se sama množit, sama fungovat, sama vlastně tam přežít, i kdyby přestalo vlastně cokoliv lítat ze země, takže by to mělo být něco kolem milionu lidí, že to už bude jako samoudržitelná prostě civilizace. No a jakým způsobem dostaneš prostě milion lidí na Mars? no tak potřebuješ prostě uh, to tam dostat nějakou velkou lodí, že jo? takže nadimenzovali právě ten Starship a nadimenzovali ho tak, aby se tam vešlo nějakých 100 lidí vlastně najednou. No jenom, že to samozřejmě 100 lidí prostě v jedné lodi, jak tam dostaneš milion, to je pořád prostě jako strašně málo, takže tím pádem prostě potřebuješ tisíc lodí, který uh, který jako současně vlastně odstartuješ na ten Mars jednou za dva roky. Proč jednou za dva roky? Protože uh, vlastně ty většina objektů jako ve vesmíru má vlastně nějaký eliptický uh, jako běžné dráhy a tím pádem se jako někdy prostě jsou od sebe daleko, někdy jsou od sebe blíž. Uh, takže právě jednou za dva roky vždycky se k sobě jako přiblíží vlastně Země a Jupiter, uh, Země a Mars. Uh, a tím pádem vlastně je, je to v okno, kdy potom se letí vlastně kratší dobu. Uh, takže uh, potřebujeme tisíc lodí, tím pádem 100 tisíc lidí se jsme schopni tam poslat jednou za dva roky. To znamená, že vlastně se bavíme o tom, že za 20 let by tam mělo být milion lidí, což je jako psycho teda. No ale samozřejmě z tohohle, vlastně on možná tenhle ten obrázek měl být jako před tím, před tím, letím, protože samozřejmě tady máte odpověď na to, proč potřebuje dělat jednu, jednu, raketu za tři dny, protože samozřejmě, aby jich mohl vyrobit tisíc, aby to vůbec dalo smysl, tak proto jich potřebuje vyrábět takhle strašně moc, jo, protože samozřejmě, kdybych měl pár, tak tohle celý je úplně nesmysl. No, takže tohle mi přijde prostě jako něco neuvěřitelného. Tady, jo, a tady si Jay ještě dělali srandu, jak by se mělo jmenovat město v tom, na tom Marzu. Elonville, Elonsburg, Elon... Ty jo. <laughs> Koukám, že se to tady zase nějak rozjel. Já jsem si říkal, proč se mi stlumila v obrazovka. Ježíš, díky moc, ty. Takže díky moc, Štěpáne. A díky za lajky. Olda ještě podpořil. díky moc, Alet. Taky za podporu. Lukáš. Na dronisko, děkuju. Jon, ty kráso, ty se teda, ty ses teda normálně pochlapil, ty díky moc, ty Tibor, ahoj, na co se to sbírá, <laughs> A elegantní kurýr, tak děkuju, ty děkuju všem. Tibora, Tibora zdravím. Dámy a pánové, přichází největší donátor kanál Tibor Korán, že teda teďkon je, je největší donátor ten Jujon, teda fakt díky moc, ty Přece na <laughs> No, každopádně uh, to bylo k tomuhle a teďkon tohle je taky něco, co prostě běžně se nevidí a na tomhle se úplně jako neskutečně ukáže, jak strašně obrovský to musí být, ta Starship. Že když si všimnete, jak tamhle ten malinký čudlík, ta, tak to je Ilona vedle něho, ten Jay. Uh, a ježiš, tam koukám, jsem nezměnil dole ten text, ale každopádně vemte si, jak je obrovská prostě ta Starship, jo? To je jako totální psycho prostě. To fakt, prostě na tohle se těším, až to uvidím v reálu teda. No a potom je tady cena na tunu e, payloadu, to znamená vlastně, že e, Elon říkal, co taky říká hodně často, že na to, aby vlastně tohle celé fungovalo, tak se musí dostat cena za jednu tunu nákladu do vesmíru, se musí dostat dolů, protože Dneska je te, ty náklady, dostat jednu tunu nákladu do vesmíru, stojí jednu miliardu dolarů. A tím pádem je potřeba to dostat níž. A on říká, že by to mohl dostat nějak desetitisíckrát níž na nějakých 100 tisíc dolarů. A to už samozřejmě uh, bude úplně o něčem jiným. No a představili, nebo bavili se tam taky o tom uh, super heavy boosteru, který má právě sloužit k tomu, aby to jako vystředilo právě ten SpaceX uh, na nějaký větší vzdálenosti a tenhle ten booster má ze spoda, to je asi 26 nebo 36, teď si, teď si to nepamatuju, jsem si to tady nepoznamenal, uh, motorů. A ty prostřední motory, ty vlastně jak máte ty dvokrajový, tak ty jsou statický a ty prostřední motory se můžou hejbat na to, aby to vlastně bylo schopný manévrovat. Ty jsou ty jsou prostě jako motoricky eh, pohyblivý. No a co je jako úplný psycho, tak vlastně že vymýšleli, jak udělat, aby to bylo schopný vlastně přistát vymýšleli nějaký nohy, které prostě jim nefungovaly a který jako zbytečně zabíraly váhu a byly velký a to tak nakonec zase prostě first principle thinking vymysleli, že nejjednodušší by bylo, kdyby udělali něco jako takový chopsticky, jako vlastně ty čínský hůlky, že jo, říkají tomu mechazila a že vlastně ten Starship jako jak bude přistávat, tak ono, ono ty tyhle ty ji vlastně chytěj a tím se vlastně udrží, Nebo tím vlastně přistane a tím pádem, co je jako další hustý, tak vlastně když to takhle chytěj, tak rovnou se to bude moc připravit vlastně na další start, naplnit a a může může letět, takže jako idea je, že by to mělo letět třeba i jako víckrát za den, jo? což mi přijde úplně jako totální sci-fi, jako oproti tomu, jak dneska to samozřejmě funguje. E, no a právě tohleto jsme si přesně říkali, že jo, v tom Joe Justice, že oni vyrábějí prostě ty Raptory motory jak vsteklý, který je vlastně největší a nejvýkonnější v současné době e, raketový pohon, motor, a že už tady s těma Raptorama jsou v té situaci, že vyrábí jeden denně, což mi přijde jako wow. To je taky totální psycho. No a pak na závěr z toho celého videa <laughs> vlastně na závěr bylo asi jedna dvě minuty, kdy, který byly jakoby relevantní na, na ten obsah tohohle kanálu a to je se bavili trošku o Tesle a tak, takže bavili se o patentech, tak Elon vlastně říkal, že patenty jsou nášlapný miny pro konkurenci, že jsou určený k tomu, aby vlastně konkurence se, nebo aby, aby se zamezilo konkurenci vlastně vás dohnat a že to jako zbytečně blokuje vlastně pokrok a že on většina vlastně patentů Tesly jsou veřejně dostupný a že SpaceX si vlastně dokonce snad vůbec ty věci jako nepatentuje. On říkal prostě to je patentování, jako on to snad doslova říkal, jako že to je pro slabochy nebo něco takového, nebo pro ty, co si nevěří. No a potom vlastně jako by se bavili o tom, jak, jak si můžou navzájem pomoct Tesla a SpaceX, tak on říkal, Tesla si bere ze SpaceX materiál, materiálový engineering, prostě ty, ty lehké materiály, a tak dál. A SpaceX si zase bere z Tesly vlastně tu masovou výrobu. Takže tady je vidět, že opravdu to, co on chce docílit, to znamená to vyrobit vlastně ten Starship jednou za tři dny, což prostě, když si vezmete, jak tam u toho byly prostě malinký, jo, tak to mi přijde, že jako podle mě bude muset SpaceX buď to koupit, nebo znova vynalézt prostě ocelárny protože jenom ty ocely, kolik budou k tomu spotřebujou, jako jo, tak podle mě to zase budou nejenom baterky, ale ještě i vlastně výroba ocely bude za chvíli jako vertikálně integrovaná, protože to si vůbec nedokážu představit, jak, jak jinak by tohle to řešili. No, takže to bylo, to bylo vlastně z tohohle videa, který jako upřímně pro někoho, kdo se v tom pohybuje dlouho a, a je, to, je to jako fanoušek, tak asi tam nebylo nic absolutně nového. Ale pro někoho, kdo se třeba tomu SpaceXa, tak moc nevěnuje, tak doufám, že tam jste něco si našli. Takže z toho, z toho, co můžu nabídnout ještě mimo vlastně můj kanál, tak je právě ty prezentace, kde můžu nabídnout vlastně prezentaci pro vaši společnost, jako jsem to třeba dělal pro autů, nebo právě nákup Tesly z Vídně, kde se teda ve finále, proto je Redolince teďko nově, takže tam pořád ta cena jako je velmi zajímavá. A bohužel se to teda pořád vyplatí oproti, oproti Čechám, je tam zhruba nějaký 250 tisíc úspora. E, nově vlastně už mám e, i vyzkoušený e, pro soukromé osoby, to znamená pro nepodnikatele, e, to dokážu vlastně taky zařídit, takže e, není prostě problém. Z, jak říkám, zítra jdem pro tři Jo, uh, univerzita umělé inteligence určitě bych doporučil se na to podívat. Prostě zabralo mi to strašně moc práce. Je tam hrozně málo zhlédnutí, takže uh, budu jenom rád, pokud, pokud se na to podíváte, uh, ať to není prostě k ničemu ta moje práce. Uh, Premiový obsah: uh, se pokud chcete podpořit, co dělám, a získat zároveň přístup, uh, strašně moc teď už videím, tak uh, je to na Patreonu a právě jedna z věcí, kterou jsem tam musel dát, je ten, je ten AI Day, kde zrovna zítra právě vyjde poslední díl této tý, série a to je, kde se bavíme právě o tom Tesla Botovi a pak otázky a odpovědi, kde v podstatě se to docela zajímavě jako by celý uzavře a probíráme tam, na co se ty lidi ptali a jaký, jak jim vlastně ten tým odpovídal. A ve čtvrtek vás čeká jedna velká zajímavost, a to je, že měl jsem tady velmi vzácnou návštěvu Pavla z Ameriky, který přiletěl z Ameriky a který sám používá a vlastně denně jezdí s Teslou, která má v sobě Full Self Driving a bavili jsme se o tom, trošku jsme se zakecali, takže je to přes hodinu, takže pro ty z vás, kdo vždycky píšete klidně i víc než hodinu, tak tady ho máte, tady bude rozhovor ve čtvrtek, ve čtvrtek to vyjde, ve čtvrtek od 8 nám to završí vlastně ten, ten seriál o té o umělé inteligenci a bude to krásně před vlastně tím AI Day, kde velmi pravděpodobně se dozvíme zase nějaký novinky, takže určitě, určitě doporučím si na to počkat. Překlady Moon -no -no Life taky tam uh, uvidíte vlastně na tom uh, Patreonu. Baterie do hloubky, kde mimochodem teď, jak jsem dodělal tu umělou inteligenci, tak jsem se zase pustil znova uh, vlastně do, do, pokračování té série o těch baterkách, takže teď teďkon, teďkon zpracovávám katodu, takže uh, po té anodě, po tom silikonu a anodě uh, přijde na přetřes katoda. Um, jak funguje Tesla, Joe Justice, seriál velmi zajímavý, teď mimochodem krásná, krásný potvrzení vlastně toho, o čem jsme se tam bavili v tom seriálu, tak na LinkedInu tady člověk vlastně z Tesly píše, že vlastně před dvěma týdnama přišel vlastně jeden talentovaný technik, ke mně vlastně na, na moji pracovní plochu, kde, kde máme naše stroje. On normálně pracuje na něčem úplně jiným, ale prostě říkal, hele, tady se mi zdá, že by se dalo tohle to vylepšit, pojďme si o tom popovídat. Pobavili se o tom v, v vo víkendu vlastně měl tu myšlenku, v pondělí se na to podívali a už vlastně to implementovali a dodávalo to vyšší výkon. Takže tohle je prostě přesně, jak ta Tesla funguje, to jenom potvrzuje. Pokud chcete poslat třeba jenom díško, jako bez toho, bez nějakých bočních věcí, tak je tady QR platba možný, nebo třeba dát poděkování, za to že znovu děkuju, že některý taky činíte jak vlastně ty QR platby, tak ty, tak ty super díky. No, to vypadá takhle. <těk> Discord je možný se připojit dole pod videem, je to anebo primárně e-mail a Twitter. No, a máme tady Memlord Memlady vyhlášení uh, dneska, takže. Uh, kde mám tu krysu? Tady. Um, tak, musím říct, že dneska to je teda velký voříšek, protože uh, jste se zase nějak polepšili a po delší době jste začali posílat teda fakt jako super. Suplnými. Takže Jirka Drahoňovský poslal tady to, co je docela teď aktuální s tím, co se děje v Iránu, že jo, s těma ženama, jak tam protestují, tak tady je vidět, jak prostě kluk se kouká na svoji budoucnost, co si vybere, co bude dělat, jestli bude prostě lékař, hasič, voják, nebo prostě cokoliv, kuchař a tak. A, a, ta holčička prostě na to kouká tak smutně a má tam jenom tu, jenom tu burtu prostě, nebo jak se to jmenuje. Te burku, takže to je trošku takový jako smutnější, ale pravdivý. No potom Vítek, zase pravidelný přispěvač věcí okolo Ukrajiny. Hlas se na ambasádě, pro tebe ta mobilizace platí taky. O odpovídá, ale, ale já mám horečku 39 a maminku z Moravy. A pak je tady Radek Nováček, který tady taky super. Jak přesně to teď ukazuje. Jak ty rusáci jako plný keci, socek prostě o válce, ale ve chvíli, kdy mají narukovat, tak už najednou najednou zdrhají, tak to je jako dobrý. Ale Jirka, musím říct, že se tady přidal k tomu Okamurovi ještě další tady dal mem. Který souvisí s tím, jak tam Okamura odhlasoval topku. Takže tady se dělají srandu s babici, že když nemáte volební lístek SPD, tak tam dojďte topku. Takže můžete hlasovat koho? Křížek 1 Jirka, křížek 2 Vítek a křížek 3 Radek. Ale upřímně řečeno, dneska teda nehlasuju, protože vůbec nevím, ty, co bych hlasoval, že všechny tři jsou úplně super. Teda. <těk> Matěj, děkuju moc za podporu, tak ať si taky koupí nějaké procento toho dronu. Díky, <těk> co děláš pro EV komunitu. Děkuji moc, eh, Matěj. O, oh, Adame, děkuji moc za podporu bude toho víc baterek do drona. <děkujem> děkuju, děkuju moc. A Radek Nováček na jeden list pravý přední vrtule. <děkujem> <Okay, Radku>, děkuju. Ale <děkujem> Miloš, tady děkuji všem, kteří podporují Ondru na jsme na braly, protože je skvělá komunita fanoušků a konzumentů Ondrových obsahu tak si cením všech, kteří přispěli. Děkuji moc, Mir Miloši. Tady pro více nechtít převzal roli tvého manažera. Hele, ty okamžitě bych tě bral klidně, jako já manažera jako uh, scháním, takže klidně ti můžu nabídnout. Uh, kdyby se na to na to si tu mistr ty na přepravu lidí, jo takhle, se bavíte, to jsem něco nezaznamenal. Jo, se bavíte o tom letadle, jasně. Tak co si myslíte ostatně na akcie po AI Day? Postřehne Wall potenciál AI? Hele, já si myslím, že tentokrát, Pepo, já si myslím, že tentokrát docela rozumně Tesla dala to na pátek a spojila to i vlastně s koncem kvartálu. To znamená, že ten další týden potom výjdou vlastně nejenom, teda nejenom jako začne postupně docházet Wall Streetu, co tam vlastně vůbec řekli, ale zároveň výjdou jako asi velmi pravděpodobně brutální čísla, čísla vlastně Q3. Ergot něco mi spadlo do oka. To znamená, že to znamená, že by jim to jako mohlo docvaknout, ale já se spíš teď jako hodně začínám bát jako toho makra, jo, protože jestli, jestli prostě něco, něco to <laughs> ty, vole, kolikrát ti budu říkat, že se počítá jenom jedno to hlasování. <laughs> Pane bože, ty. <laughs> Opravdu, jako když to tam pošleš třikrát, tak se počítá jenom to první, prosím tě, jo. <laughs> Ty, ale jako uh, hustý, no. Docela, docela je to vyrovnaný. Jirka teda vypadá, že vede. Vítek 23 a Radek Radek 35, ale je to teda hodně odtěsnotu. Je to hodně těsnotu. Ale odhlasováno asi už mají všichni, no. To asi už víc z toho asi už víc toho nebude. Podpoříme ty Bora. <laughs> hmm. No tak jo, tak teda tím pádem asi pogratuju, že už se tady nikdo to 24 diváků, no. Ale pořád, hele, je to stejný, no. 42, 25, 33%. Takže Jirka Drahoňovský, jako získává, získáváme Memlorda tohohle streamu, gratuluju. Já vám děkuju za hlasování a podíváme se ještě, co nám tady zůstalo, případně za dotazy. Kolikrát ti mám povídat, šefy? <laughs> Ježišmarja, to je vtipný, ty začli začali všichni tady podporovat. všichni podporovat ty boráty, OK, to Šest pro politiku, sorry, šéfe, OK. dobře, dobře. Tak já to tady trošku pročistím, jestli jsem tady něco ne, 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 to, nepřehlíd. A... Tak. Další <těk> super. Kdo dorazí? A... Jo, takhle, to, je, <těk> to není jako, že kdo dorazí, kdo dojde, ale kdo přirazí, asi, jasně. A... dík za darované členství, což je tady ještě. Co to je, ty jo? Dar 10 členství v kanálu Tesláček? Co to je? To je nějaký, jako, že ty můžeš darovat členství, jo? to ani nevím, to je nějaká novinka, teď asi. A jak já to můžu, počkej, můžu já s tím něco dělat? Teď si ma to teraz naučil, tak jsem jich rozdal 20. A ty, ty, jako, ty, ty, můžeš si, ty, ty si můžeš jako vybrat, teda, komu to dáš, nebo, se to, nebo to rozdal nějak automaticky ten Zlatý podnos na tebe nereaguje, protože protože on to jo rozdal to automaticky. Aha. No zlatý podnos na to nemůže reagovat, protože tohle je nějaká úplně nová funkce, že jo. A hlavně vůbec nevím, jak jak on by poznal, jak to má jako spočítat, že tady není žádná částka, že jo, nikde vidět. Tady je akorát jako počet těch členství, ale vlastně není tady... Ty jo, tak to, to budu muset zjistit, jak tohle funguje teda. Rozdalo to automaticky. A rozdalo to asi teda těm, kdo dávali donaty, ne? To vypadá asi. <laughs> Taky mi přišlo darované členství, ale já jsem členem. <laughs> tak to nevidentně, ten YouTube asi úplně nemá ještě domakaný. Aha, hm, tak zajímavý, no. OK. No teda, Tibor, Tibor se rozšoup zase. Já vám každopádně strašně moc děkuju. Uh, mimochodem, tady máte dneska, uh, tady se mnou byl Ježíš Maria. Tak počkej, ty vado. Já to dám ještě takhle teda, protože tady, tady, tady je se zase Tibor, ještě jeden podnosový. A já vám za to, že jste se také rozjeli, tak vám tady ukážu mého hosta, který ho tady mám se mnou dneska celý večer. Poprvý, musím říct. Ale počkej, tak já to udělám. Uh, jde to takhle? Takže dneska, tady se mnou celý večer, byla naše Rozárka, jo. Tady, já ji možná vezmu, pojď sem, pojď Rozárko, pojď sem, tak. Takže vám děkuji taky. Ona si normálně to bylo poprvé, ta ještě nikdy neudělala. Poprvé prostě se sem ke mně nakýblovala a nechtěla odejít. Tak říkám, já ti tady budu svítit. A ona tady prostě chtěla být s náma. Takže tady celý, celou dobu tady ležela a Takže to je naše rozárka. No. A Tibor tady už svítí teda. <laughs> už už má tady svůj, svůj podnos díky za super večera zdraví mi rozdárku ma -mačka je vybitá. no každopádně teda děkuju moc to jste mi zvedli zvedli náladu a večer to bude mít žena radost a Děkuji moc za sledování samozřejmě, za, za vaši podporu. Děkuji sponzorům a sponzorovi i donátorovi Tiborovi teda. A, a, taky novým patronům, který teda teď si nevybavu, ale myslím, že nějaký tam přibyli. Ale jo, Miroslav Mihalík. Takže díky moc, Miro. A samozřejmě super chat, příspěvky, Tibor teda. <laughs> Tibor získal zlatý podnos, Jujon um, a je, je stříbrný a Adam Štejkl, já to blbě přečtu tady, jak je to černý, díky moc za bronzový a samozřejmě ostatním donátorům, dneska jste se teda roš, rošvihli, teda opravdu um, díky moc a těším, těším se na drona. Musím se doladit ještě nějak to školení, to už jako první mám, ale ještě asi možná budu potřebovat nějaký další. No a samozřejmě producentům. Takže ještě jednou děkuju za vaši pozornost a přeju příjemný a krásný večer. Ať vám to proudí. tady ještě čtu ty komentáře. Musíš střít kočku eboritovou tyší a pak dobíjet teslu. <laughs> Asi přišla, že si tam topíš. píš. <laughs> uh.